Ahoj všem, máme tu další video na téma 3D tisk versus bambula, lama, to už je jedno. Jako jsem říkal v prvním videu, prostě nikdo do 3D technologii nerozumí, neumí jí a učí se opravdu od nuly, protože prostě tady ty věci nemusí. Nebyly to videa typu, co máte jak dělat, ale spíš na co jsem narazil v rámci toho, že opravdu o tom nic nevím, co mě překvapilo, nepřekvapilo, na co se rád bacha třeba v rámci výběru samotný tiskárny, kterou tady mám, jaký jsou její negativa, a naopak třeba jí pozitiva. Drobně se taky podíváme na to, kam už se sem dostal, něco pro vás připravuju, mám tady speciální věci, takže uvidíte, jak velký kroky jsem udělal, alespoň za mě, jak velký kroky jsem udělal, protože pro nikoho, kdo leze teďka ze školy a 3D tisk tam mají běžně, nebo tady ty technologie, to bude třeba úsměvný, ale pro mě to jsou velký kroky, protože tady ty věci prostě nemusím, takže si ukážeme i co pro vás chystám a vlastně drobnosti kolem. Takže pokud vás zajímá, jaký jsou negativa samotné tiskárny, nebo i pozitiva, co všechno mě v rámci 3D tisku třeba samotného překvapilo, nebo nesedlo, nebo sedlo, a o čem jsem vlastně vůbec nevěděl, když jsem na to průběžně koukal. Tak pokud vás tady to všechno zajímá, tak nezapomeňte se připravit a jdeme na to. Ještě na začátku bych chtěl poděkovat všem, kteří mě v prvním videu podpořili, dávali rady, anebo i s tím, že se na něm můžu kdykoliv obrátit, kdybych něco nevěděl, za to moc díky, bylo to milý a určitě toho využiju. V každém případě jsem trošičku tvrdohlavý tvor a s těma věcma se chci poprat sám s některýma, takže dumám, pátrám. A za mě dělám celkem velký kroky v rámci výroby. Zpátky samotné tiskárně, vlastně k tomu, co mě překvapilo. Když mi kluci s aditymi vlastně tiskárnu přivezli a nějakým způsobem mě s ním seznamovali, mám tady bambulapku A1 mini, je to vlastně tiskárna, kterou dáte z krabice, položíte na stůl, přihlásíte se do programu a můžete tvořit. Samotná tiskárna má menu v angličtině, samotný ovládání menu v rámci počítače v češtině, takže není to úplně žádný problém, kdyby někdo neuměl anglicky. Na rovinu říkám, abyste byli v obraze, neumím anglicky, neumím žádný jazyky pořádně, prostě nemám na to hlavu. Jak už jsem říkal v předchozím videu, vyrobím cokoliv, a některé věci mě prostě vynechaly, člověk nemůže umět všechno, takže ani já neumím anglicky 100% tak, jak bych potřeboval třeba v rámci těch programů, kterých vlastně tvořím. Nezdávám to, sami uvidíte, že to jde. Nechce propadnout panice, takže i když neumíte anglicky, dá se dát dohromady. Mimo to, v dnešní době jsou překladače, prostě cokoliv potřebujete přeložit, dá se tady tím způsobem nějakým jakoby využít, takže není potřeba po každý umět 100% anglicky, ale samozřejmě se to hodí. Zpátky k tiskárně a k samotnému celému tomu procesu. Máte program v počítači, v tabletu, v telefonu, je to program Bamboo Studio pro samotnou tiskárnu a co mě překvapilo, nebo bylo příjemné, přišla tiskárna, vybalíte, přihlásíte se k tiskárně a můžete pracovat. Za mě super, samotná tiskárna je značně pevný konstrukce a bylo to milý překvapení, že taková bytelná a prostě hezky vyrobená, taková čistěnka, o tom žádná. Co se samotného tisku týká, další překvapení pro mě bylo to, že to tiskne značně rychle, samozřejmě záleží na tom, jaký použijete filament. Já zatím tisknu na dvou filamentech, protože vy co to nevíte, budeme se bavit o tom přesně, jak jsem říkal, ten to vůbec nezná. Leze tam filament, to je prostě ten materiál, který leze do té tiskárny a pak lejzá vlastně z teplalej a tiskne, leze přes nějakou trysku a jsou druhy filamentů. Těch druhů je spousta, ale na začátek, na ten základ vlastně používám peláčko anebo PETG, PETka jako petlahev. To PLAčko, ta tiskárna umí tisknout podstatně rychlejš, ale ten materiál není tak kvalitní, když jsem byl bavit o těch základních materiálech PLA, protože PLA s nějakýma nástavbama, prostě ty materiály se vyvíjejí, tak jako všechno v dnešní době, a to, co bude platit teďka, nebude platit za rok, takže tam ta technologie jde taky dopředu. Takže PLAčko, kde ta tiskárna umí tisknout podstatně rychlejš, a ten materiál je křehčí, ten standardní. Já zatím nejvíc používám PETGčko, petlahe v hůzovkách rozpuštěnou, kde jsou samozřejmě taky rozdíly a to už v rámci samotné výroby a samotných výrobců těch materiálů. Takže v tom taky budete bojovat a budete si vlastně hledat svoji cestu a to, co je dostupný a má pro vás smysl. Samotná role toho filamentu stojí někde kolem 450, 400 až 1000, to už je dál, ale já používám role vlastně, které se vejdou do 500. Je to kilovka, tisne to na gramy, naskenujete si nebo vyrobíte si nějakou věc, stáhnete si z počítače, dáte si ji do počítače, do toho Bamboo Studia. Máte tam model, kde jasně vidíte,
kolik tam je materiálu, jak dlouho to bude tisknout, kolik toho spotřebuje a tak dále. Můžete si nastavit podpěry, nemusíte si nastavit podpěry. Ty podpěry, to je vlastně věc, který jsem se strašně bál, si to nastavuje samo. Takže nemusíte vůbec nad tím přemýšlet, to je věc, kterou prostě, pokud si nechcete udělat nějakou změnu, kterou můžete, ale ty podpěry jsou dvě, nebo dva druhy podpěr. Stromový a pak jsou tam ještě druhý podpěry, a jakoby strom a pak je tam normální. Máte automat, manuál, můžete si nastavit podle sebe, ale vlastně ten program, to, co tam vložíte, se sám ty podpěry vygeneruje. Takže nemusíte nad tím důmat, jakou podpěru kam dát, pokud si nechcete samozřejmě dělat samotné změny vy v rámci toho, co tvoříte. Takže generuje to samotné podpěry, umí to vlastně spočítat všechno za vás, takže vložně nastavíte si akorát daný materiál, který tisknete, což je na samotných těch všech materiálech vlastně nějaký údaje, jaký materiál, při jaký teplotě, na jakou podložku, nastavíte, dáte slikovat na podložku, ten program si vlastně sám připraví celý ten matroš a ten výrobek, že si to naskenuje, zkoukne, a dáte tisknout a to je všechno. Je to opravdu značně jednoduchý tak, jak bych se já představoval a s čím jsem vlastně nepočítal. Co mě překvapilo u samotné tiskárny je to, že tiskárna, když tiskne, tak dělá celkem jakoby značně, jak to popsal, jakoby hutný pohyby nebo jako dělá hodně, není to na, nemůžete jít dát na nějaký plastový stoleček, protože ten stoleček by to rozlámalo v úzovkách, prostě jak je pevná a jezdí celkem rychle, tak ty otřesy, jaký vytváří, jsou značný a je potřeba to mít na pevném stole. To je taková věc, kterou je potřeba počítat, protože díky těm otřesům by vám to prostě dělalo neplechu. Další negativum, tak, to je takový drobný ne negativum, ale je to taková věc, kterou je potřeba počítat. Jedna z negativ, který tiskárna má a o který se hodně mluví, je to, že při vlastně kalibraci samotný trysky se tryskou dotýká té podložky a ta podložka vlastně tím dotykem ty trysky tu trysku rozladí a musí se občas dotahovat. Není to nic zásadního, mám na těch desítky hodin a tu trysku jsem dotahoval dvakrát, takže žádný extra problém, ale je potřeba s ním počítat. To je vlastně jediný negativum samotné tiskárny. Dá se trošku odladit tím, že vlastně změkčíte podložku, že se trošku odpruží, aby byl klid, aby to nedělalo takovou neplechu, povolí se ta podložka, že je trošičku měkčí a tím je to vlastně vyřešený. Je tam čtyřka tryska, čtyřka průměr. U té tiskárny je potřeba počítat s tím, že tam jsou. Že tam je potřeba několik průměrů trysek. Já mám čtyřku, to byla v základu. Pro jiný materiály je potřeba větší tryska, kde to umí tisknout ty karbonový vlákna a tak dále. I dřevo to umí tisknout nějakým způsobem. A pak tenčí trysky pro drobnější výrobky, přesnější výrobky. To je třeba 0,2 a tak dále. Já zatím jdu na tu čtyřku, stačí mi to. Ale samozřejmě časem určitě dojdu dál a budu potřebovat jiný trysky. Ale to zase třeba časem si k tomu řekneme víc, abyste věděli, o co se jedná. Takže samotná tiskárna stále funguje, je potřeba mazat ty vodící lišty, vlastně kde to jezdí, je potřeba všechny ty úložiště trošičku promáznout, tak jako je potřeba opačně čistit, aby se nezanášel nějaký bordel a to je vlastně všechno. A pak se jenom užíváte 3D tisk a to, co jste našli v rámci definovaných věcí výrobků, které jsou v rámci stažení internetu, jich tam hromady, jich tam tisíce a furt přibývají. A nebo pak, jak už jsem říkal já, začít kreslit něco, co vás baví a trošku se ponořit do toho technického dění. A to je věc, kterou já chci prostě dotáhnout a na který pracuju, protože pro vás připravuju, jak jsem sliboval, pro vás připravuju nějaký merch a připravuju pro vás věci, které se vám budou hodit do dílny, jsou to praktické výrobky. A určitě si v dalším videu ukážeme, co si budete moct zakoupit. Nějakým způsobem mě i podpořit přes samotné programy na to kreslení. Já furt jdu nějaký demo verzi, kde máte maximální možnost dvou výrobků, protože ten program stojí asi 9 000, necelých 9 000 na rok, což není úplně malá částka. Takže zkouším to nějaký demo verzi, je to nějakým způsobem očesaný, to jak kvalita toho tisku a další drobnosti, ale zase k tomu se časem dostaneme. Takže připravu pro vás merch. Za tu dobu, co jsou teďka svátky, jsem se dostal podstatně daleko a už umím vlastně nějakým způsobem kreslit. Nakreslil jsem spoustu výrobků do dílny pro vás, takže určitě se máte na co těšit. Takže to je další krok v rámci 3D tisku, není se čeho bát. Určitě mi napište, jestli byste do toho šli, nešli, nebo jestli tiskárnou používáte. Za mě je to velký pomocník a spoustu věcí si člověk může vytvořit, ač mám kovodínu, truhlárnu a tak dále, tak prostě vytvořit si něco z plastu, do čeho bude třeba sedět houbička na nádobí, aby byla v suchu, nebo další věci.
určitě se hodí a rozhodně je to věc, která mi prostě v rámci dílny chyběla. Takže, jak už jsem říkal, případný komentáře nebo dotazy pod video, kdyby vás tohle zajímalo. A jako vždycky platí, nezbývá než vám poděkovat za váš čas, případný odběr a u dalšího videa se budíš nashledanou. Mějte se hezky.